Bevysoft. Bevysoft presents... Vážení přátelé, já vás moc zdravím a vítám vás u dalšího let's playe hry... Grizzly Dogs Western Extravaganza! Tak! V minulém díle jste slyšeli, jak jsme se ubytovali ve městě Medvědí Rokle, pořídili jsme si pistoli a koně a sedlo a dostali jsme dva zločince. Přijmejte si, že nikoho nezabijíme, že je jenom dostáváme a vždycky je živý přivlečeme za maršálem, jo? To je celý, co s nima uděláme. Aby netropili zločiny, ale sami jakoby sice se střílí, ale vlastně ten moment je jenom je vyřadit z boje a prostě je hezký, když si to dítě představuje takhle, že vlastně tam nikdo nepřechází nějak brutálně o život. Grizzly Gap, pokud si v menu nebo máš odpovědět na otázku, můžeš přejít levou a pravou šipkou po nabízených položkách a skončili jsme položku s tiskem horní šipky. Který hráč seš? Skončili jsme, když se nás maršál ptal, nevíš, kde se schovává velký zlý Bobeš? Další hledaný. Možná, že nám ukázali fotku a nějaké indicie, teda on nám vlastně žádný indicie neřekl. Takže my máme teď za úkol zjistit, kde se schovává. Jedna. Jseš tady novej? Takhle. Takže může třeba i, myslím, že i jako hodně hráčů může hrát jako vy každej za sebe, když si pamatujou svoje čísla. Já tím, že jsem tu hru nainstalovala vlastně těsně před spuštěním, jako před prvním let's playem, tak jedna. Jsem tam žádný jiný než jedničku neměla. Právě se zprobudil v hotelu. Dobré ráno! Cože? Opatrný. To si děláš srandu. Co to je za ženskou? Dobré ráno! Ježíš Maria, já bych jí flákla. Kam teď? Mimochodem, do banky, trocha srandy. Do salunu, do maršálovy kanceláře. Tohle se ozve, když člověk chce jít předčasně na misi. Ale nevíš náhodou, kde se schovává velký zlý Bobeš? Ne? Tak se zkus prosím podívat po městě. Jo, tak to teďka... Kam teď? Nám dal vlastně nás důtklivě opomněl. On umí to jako i hezky odseknout. No. Tak jo. Do banky. Do salonu. Drby se nejlíp dozvídáme v salonu. Tak půjdeme do salonu. Víte v salonu u stříbrného dolaru. Moji čtyři synovci. Ty budou taky žrát. Tady nic, strejda nic neví u vchodu. Taka? Tak co třeba skejťák? Ha, čau. Přátelé mi říkají skejťák a teď se hraje fokko. Přišel i protihráč. Haha, tak hodně štěstí. Budete totiž potřebovat. Máš 254 dolarů. Uzavíráme sásky. Kde se schovává z velké zlej Blbeš? Máš ty to karty. 10. Asi nevědí. 4. A hele, bankéř ukazuje ESO. No, jenom jestli nepodvádí. Chceš se přesvědčit? Jo? Ne. Bankéř má oko. Asi si ho vypí. Bankéř ukazuje kartu. ESO. Blížeš? Spodek. Máš? No ty tomu dáváš, tyjo, 24. Aha, on je 10. Tvůj mozek je tak velký, že by se vešel i do pistácie. Hra je uzavřena. Ale no tak. 250 dolarů. Co ty bys dělal, kdybys měl 14? Máme luku. Končit nebo hraješ dál? Odcházíš nudlí u nosu. No to je hezký, no. Máš jenom 250 dolarů. Tak zatím. To není tak až málo. Až to budeš chtít zkusit znovu, kde mě najdeš. Co ty žrát? Laka? Pokra? Tak to zkusíme tady. Jo, zkusíme své štěstí tady. Jsem
nezbyjte u mýho pokrvého stohu. Nevíš, kde se schovává velký zlej... 250 dolarů. Zavíráme sázky. Kolik vsadíš? 1. Máš tyto karty? 10. Srdce? 5. Srdce? 5. Zelený? Eso. Srdce? Ohele. Král. Zelený? Ty vole. 10. Srdce? 5. Srdce? Podržet? 5. Zelený? Podržet? Eso. Srdce? Král. Zelený? Eso. Srdce? Podržet? Král. Takže pětku, zelený. Dvě pětky a eso jsem si nechal. Rád? No, teď ti vyšlo tohle. Trojka. Srdce? 5. Srdce? 5. Zelený? Eso. Srdce? 10. Kule? Nula. Nula. Máš? 249 dolarů. Zavíráme sázky. Kolik vsadíš? 1. Ukončit nebo hraješ dál? Ukončit nebo hraješ dál? Odcházíš s nudlí u nosu a máš jenom 249 dolarů. Tak čau. Co chceš hrát? Vlaka? Pokra? Automaty? Teď máme na řadě... No, já jsem Dák. Víte u automatu. Až bude něco potřebovat, řekni. Gádu spolu. Ježišmarja, já se poseru. To je pořád. Daku, stopni si k automatu. A čo? Daku, stopni si k vlaku a čo? A občas písky. Jsem dost chytrý na to, abych to zabavil. Třeba vím, že velký, zlej, bobež se schovává tady za městem na Hangelské pláži. Hangelské. Takže to ukolo v tady. Hangelské. A třeba Marshall, ten debil, o tom ani neví. Máš ano. 249. Ty seš ale blbej. Kolik sadíš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aspoň budu mít ještě kulatou část. A nebo vyhraju, oboje je dobře. Máš 240 dolarů. Kolik sadíš? 9. Ukončit nebo hraješ dál? Odcházíš nudlí u nosu. Já mám všechno, co potřebuju. 40 dolarů. No zbojem. Někde používáte automaty na 6 společností. Tyjo, já se to... Co chceš rád? Hlavně seš blbej. Chceš už vypadnout? Ty hajzle! Vrát se brzy. Chci, ano. Náhodou já, ty kreténe! Tak. Kam teď? Do banky, do salonu, do Marshallovy kanceláře. Ne, ne, ne. Do salonu, já nejdřív. Do banky. Howdy. Howdy. Vítejte v bance. Mé jméno je Cecil. Co si račte přát? Zjistit stav účtu. Uložit peníze. Máte 240 dolarů v hotovosti. Kolik si chcete uložit? 0. Všechno? Právě jste si uložil 240 dolarů. Máte 240 dolarů na účtu. A máte ještě 0 dolarů v hotovosti. Co to bude? Vyzvednout peníze? Mám štěstí. Zjistit stav účtu. Opustit vám. Žádný lupiči tady nejsou. Kam teď? Do banky? Do salonu? Si vzpomínám, že jsem do banky chodí často a není to banka, ale přestřelkoviště normálně. Normálně přestřelkoviště. Do Marshallovy kanceláře. Tak teď už mi nic nebrání vyrazit za velkým zlým bobešem. Bobeši, bobeši. Proč tě práce netěší? Víš, že se schovává. Jo, jo. Na Hangelské pláži. Je na něj vypsána odměna 250 dolarů. Jo. Pokud mě chytíš. To jde to. Já ho chytím, jo, jo. Jen se neboj. Tak čau, hodně štěstí. Tak dobře. Já se vrátím. A se mnou přijde zákon. To tada, pom tada dada. Hehe, prej ta kytara je docela těžká, to zahrát. Jsem to nechala takhle projet dvakrát, jo.
Pozor, přepadení, lupiči! Já jsem si chtěla zpívat a vy mě nenecháte si zpívat, blbečkové. A já jsem nezvýšila souboje. Rychlost. Tak to velký zlej bobež, blbež bude brnkačka. To bude nuda. To bude nuda. Nuda. A já na to zapomínám prostě. Ještě jsem to sama hrála na sedmičkách, kde jsem tenhle problém vůbec neřešila. Měli výchozí rychlost a já neměla důvod tu rychlost měnit. Protože byla jako rozumná, ani rychle, ani nějak extra pomalu. A je po tobě. Dej se. Hejko! Pojďte si pro mě! Teď to je dost... Dostat. Dej se! To je geniální hudba. Všechno do rytmu musím dělat. Tak a už jsme tady, Hengelská pláž. Wow, tady je dost osmtělej stařík tamhle v té jeskyni. To je on, jak jde říkal. To je všecko vždycky vykecám. Zmírvatá krysa prašivá. Ale neboj se, nevejdeš od srdčí. A to se ještě uvidí, kdo tady. Vidíš to? Už ani zdívat neumím. Takhle, jak se to odráží v té jeskyni. Ta kulka. To má svoje osobitý kouzlo a atmosféru, ten boj v jeskyni. Tak pojďte. Ježíš. Zvýšila tu rychlost těch soubojů. To je strašný. Mám za to, že blbnu. Nechci dělat po druhý. Hejko. Kdyby všichni psi měli chcípat. Už by měli psi chcípat. Chcípnu jak ten pes. Proč zrovna pes jako? A šiju! Že jo, v tom originále. Taky výrostek, evidentně.
Děj se! No to dokáže být tak zdlouhavý! Zmírám hruzou. Bolesti. Dnes je můj šťastný den. Takhle to zaspívá, když ho jako... Když ho to nedostaneš a on tě postřelí. Jo, tady odměna, skvělý. $250. Mám pro tebe hnusnou novinu. Zloděj Steve a masný Fred zdrhli. Ale ne. Zbilovali zámek. Moc tě prosím, když po něm půjdeš ještě aspoň jednou, ti dvakrát tolik odměny. Zatím nemůžeme nic dělat, bohužel. A až si ženeme nový zámek, že bys to zkusil ty. Tak pojď, bolečku, pojď, už mi neutečeš, Kam teď? 1, 2, 3, 4 Čtyřku, hezky. Do banky? Vyzvednout si... Do salonu, do maršálovy kanceláře, do hotelu, do obchodu. Zjistit, jestli tam mají zámek na dveře a kolik stojí. Jo, zámek na dveře bys chtěl. Tady mám jeden, za $1,000. Ty vole. Nejlepší, jaký můžeš za peníze koupit. Pan Smith se jednou naštval. Vší silou do něj flákl kladívkem a nic se nestalo. Je furt jak nový. Tak, plácneme si? Ne. No dobře, no. Tak mi dej vědět, až se rozhodneš. Vítejte v obchodě u otráveného jablka. Mm. To je milé. Kam teď? Já bych spíš v obchodě u levnějších zámků teda. Do banky, do salonu. Já mám 250, na účtě 250 v ruce, tak to je 500, takže budu muset si zaskořápkovat a to hodně. Víte, nebo že bych ještě chvilku sypala do automatu. Já budu sázet po $5, čtyřikrát tam sadím, jestli těch $20 o ně přijdu, tak na to peču. A půjdu radši skořápkovat, protože to je jistý výdělek. No, já jsem tak. Vítej v auto. Máš $250. Hmm. Kolik sadíš? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Je zajímavý, když přijdeš 12, bez... 13. 14, ne. 13, 12, já jsem byl 11, 10, 10, 5. 9, 8, 7, 6, 5. Jenom 5. 6, 5. 5 dolarovky tam budu sázet. Ale! To je hezké. Ty vole, jo! Vyhrál! $20 máš? $265. Kolik sadíš? 5. Tak ještě 3 pokusy tomu dám. Ty kráso, já mám nějaký štěstí dneska u těch automatů. Vyhrál! $10 máš, $270. Kolik sadíš? Mm-hmm. 5. Hej. Vyhrál! $10 máš, $275. Kolik sadíš? 5. Ano! Ah! Máš $270. Kolik sadíš? 5. Tak fanfárku mi tam hoď. No jistě. Máš $265. Kolik sadíš? Teď si těch tu výhru celou dá.
Teď si vezme celou zpátky. $50. Kolik vsadíš? 5. Vyhrál! $20. Ach jo. Dneska už svou radši nikdo nehrajte, nebo si už nikdy nezahrajeme. Tak pánové, končím, hej, já už zavírám, to spát, jdu na kutě. Jdete si pořádně do venkole, já jdu zavírat. Máš $275. Kolik vsadíš? 5. Ukončit nebo hraješ dál? Odcházíš jako vítěz a máš $275. No zbojený. Co chceš dělat? Nechceš už vypadnout, ty hajzle, ne, kořápníky? Čau, já jsem bak. Tady to vypadá, když je non-stop. Máš $275. Kolik vsadíš? 1. Baku, zasponzoruj město, rozbil se jim zámek. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vyber si obtížnost. Cvičná, střední, těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Vyhrál! $60. Máš $335. Kolik vsadíš? 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky! Vyhrál! $60. Máš $395. Kolik vsadíš? 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Vyhrál. $60. Prosím tě, omluvím na chvíličku, potřebuji si odskočit. Děkuji. Objednej mi ještě jednu whisku. Máš $455. Kolik vsadíš? 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Vyhrál. $60. Dneska je tak nervano nějak. Jajajajaj, hoši. Máš $515. Kolik vsadíš? 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Vyhrál. $60. Máš $575. Kolik vsadíš? 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Ty vole, tady teď si nejsem jistá. Jo! Hezky. Tady poprvé jsem zaváhala trochu. $60. Ach jo. Dneska už svou radši nikdo nehrajte. Nebo si už nikdy nezahrajeme. Tak pánové, končím. Hej, já už zavírám. Jdu spát, jdu na kutě. Jdete si pořádně do venkole, já jdu zavírat. Máš 630. To máš blbý. $60. Kolik vsadíš? Protože 20. Potřebuji dál hrát. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je? Tady. Hezky. Vyhrál. $60. Máš $695. Kolik vsadíš? 20. Ještě tak dvě hry a můžu jít. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se.
kde to je, Tani? Hezky. Vyhrál 60 dolarů máš, 755 dolarů. Kolik vsadíš? 20. To už by mi mohlo stačit. Ale nejsem se tím úplně jistá. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je, Tani? Moc tou věcí nehejbal tentokrát. Vyhrál 60 to je zajímavý. Dolarů. Máš 815 dolarů. Kolik vsadíš? 20. Já mám 100 chutí ještě. Já si ještě tady nadehraju. Možnost je tentokrát těžká. Já totiž vím. Dáme no prostě, minci. Jsem šetřílek a chci aha, rovnou, když už tady jsem, tak hrát. Soustřed se. Kde to je, Tani? Hezky. Vyhrál 60 dolarů. Hej, ty tam vzadu, pořád ještě nemusíš ten dolar, tak už mě ho konečně vrát. Máš? Tak na něj furt nezve! To už je podruhý, co na něj takhle zváš! Vsadíš 20. Se představím, nějaký kretén se tam prostě jenom myhnul a ten, co dluží, že jo, tak se tam tak myhnul prostě. Končit nebo hraješ dál? Nevím. 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Ještě, mě to baví. Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je, Tani? Jsem hezky symetricky z toho hrál. 60 dolarů máš, 935 dolarů. Kolik já už vím, že 20. Už mi to dávno stačí, obtížnost ale prostě... Obtížnost je tentokrát těžká. Já bych... Dáme se minci. Tak, a jde se na to. Soustřed se. Kde to je, Tani? Hezky. Vyhrál 60 dolarů. Máš 995 dolarů. Kolik vsadíš? 20. Obtížnost je tentokrát těžká. Dáme se minci. Tak a jde se na to. Soustřed se. Kde to je, Tani? Hezky. Vyhrál 60 dolarů. A přišel Prickly Phil. Ten vlastní největší kaktusovou plantáž na divokém západě. Je, ty máš to zkušený kalhoty. Zase jsi do nich sedl. Ty si prostě nedáš pokoj. Jedna, Prickly Phil. 55. Ten je uchodem taky aliterace, protože je Prickly Phil, že jo, se píše Phil. Se píše Phil, ne jako F, ale P. Takže to je fakt vtipný, jako... Pichlavej Péťa prostě. Ukončit nebo hraješ dál? Rozpíchaný Rostě. A máš 1050. Kaktusovej. Karel. A ještě zas popadne skořápnická nálada. Přijď. To dost volný, člověk má dost volnou ruku. Nechceš už vypadnout, ty hajzle. Náhodou jo, to je kreténe. Já se brzy. Ty seš ale pěkně nerudnej teda. Kam teď? Jak to vypadá, když lidi jsou rudný? No, já budu zbedná do banky, a budu nejdřív... Do salonu, do maršálovy kanceláře, do hotelu, do obchodu. Jo, zámek na dveře bys chtěl. Tady mám jeden, za 1000 dolarů. To nejlepší, jaký můžeš za peníze koupit. To už jsem slyšela. Pan Smith se jednou naštval. Vší silou do něj flákl kladívkem a nic se nestalo. Je furt jak nule. Tak, plácneme si? Jo, jo. Tady je má úcta. Ani kladivo to nerozbije. Jak jsem říkal. Jestli pan Smith je fakt kovář, tak je blbej. Máme tady silový že do toho flákal. Výběr polomáčených sušenek. Nejnovější pocházejí teprve z 18. století. Ale... Nenabízej mi je, prosím, pořád. Tohle se nedá přeskočit. Kam teď? Nějak podezřele často mi je nabízí. Do banky? Už tím smradem tam taky asi nemůže vydržet. Do salonu? Do banky? Sem, se mi chce. Vítejte v bance. Mé jméno je Cecil. Ale no tak.
Rozec hůru, přepadení! Krýs nezbavil tě! Nestřílejte! Tačte do... Ne, lej, nestřílej! Tačte do... Dostat mě! Vidím tě, ne, nic nevidím. Sakra, kde to jsem? Vypadni! O, je otrava! Hej, obklíčili nás, zdrháme! Skvěle střílíte, kmene, díky. Tady máte malou odměnu. Kdybyste něco potřebovali, víte, kde mě najdete. Co si račte přát? Zjistit stav účtu. Vyzvednout peníze? Uložit peníze. Máte 80 dolarů v hotovosti. Kolik si chcete uložit? 0. Všechno? Právě jste si uložil 80 dolarů. Máte 320 dolarů na účtu. A máte ještě 0 dolarů v hotovosti. Co to bude dál? Vyzvednout peníze? Zjistit stav účtu. Opustit banku. Má úcta. Tak, to bychom měli. Kam teď? Do banky? Do salonu? Do maršálovy kanceláře? To je skvělej zámek, ještě lepší než jsem měl předtím. Dokázal si tím městu velikou službu. To je jen dostat zpátky ty kretény. Freda Steve'a. Za Freda můžeš mít 200 dolarů. Jen to prosím zkus. Jdeš do toho? Jo jo. Tak čau, hodně štěstí. Tohle mě fascinovalo teda... Vyjel jsi s nosem koníčkovi. Je to bylo to jako dialogový, no. A člověk tvořil ty dialogy, ježiš, to je Fredova hudba, je tato trapná. Mňam, zase kuřátko. Musí být blízko. Hej, zase se vlzeš. Martin. Zase ty žeru. Kuře. Makra, já tě jedno trefím. Dvě rozehrá kuře. Hej, kuře, pojď sem. Hej. Stíhá zahánět kuřata a střílet. To by bylo vtipný, kdyby tam byly kuřata a... Teď tady by mohly být kuřata a přesně jako nestřílejte to. Když se vezme kuře, tak se nesmíš trefit. Nebo ti maršál vynadá, jako, že jste střílel i do kuřat. Chlape, byste se zbláznil. A to tam teda není. Chlapi, na mě si nepřijdete. Přestaňte tady šaškovat. Jste trapný opravdu. Všichni. Cípnu jak ten pys. Vidíš? Nevidím. Ach jo. Doufám, že nevím, že jsi k večeři. Ještě jsem ho prošpikovala. Napumpovala jsem do něj olova, co se do něj vešlo. Já jsem totiž občas saďour. Nezdám se, ale jsem saďour občas. Jo, tady odměna, skvělý. Je na starek, Frde, dlouho jsme se neviděli. Co? Tentokrát se ti ale utíct nepodaří. Výborně, teď ještě zlodějství. Pořád se běhá po svobodě. Potřebujeme ho chytit. Za 400 dolarů. Tobě speciálně. Jestli to dokážeš. Jo. Prase. Ty seš ale prase. Jo jo. Tak čau, hodně štěstí. Tam pojedeme hned, ne? Vyjel jsi s nosem koníčkovi. Pozor, přepadení! Lupiči! Vypadni!
Vidím tě, ale nic nevidím. Ty vole. Steveovi chlapi. Vidím tě, ale nic nevidím. Sakra, kde to jsem? Vidím tě, ale nic nevidím. Sakra, kde to jsem? Vidím, jo! No, to ještě nevím, co mě čeká. Tak, wow, co je to tady za šutr? Zablokoval nám cestu a nemůžeme dál. Musíme najít způsob, jak ho odstranit. Zkus delete a enter. Říkáš delete a enter? Ježiš, ne, nefunguje. Nefunguje, ten šutr je tam furt. Tak nějaký další rady byste neměli, Hošani? Kam teď? Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře. To mě zajímá vlastně. Výborně. Ježiš, to je vtipný. Na tam zůstala hrát ta hudba. To je nějaká chyba. Wow. Co je to tady za šutr? Tam furt hraje ta hudba. Zablokoval nám cestu a nemůžeme dál. Musíme najít způsob, jak ho odstranit. Zkus delete a enter. Ježiš, ono to furt hraje. Až teď to přestalo hrát. Kam teď? Ježiš, to je vtipný. Tak jo, takže... Do banky? Do salonu, do maršálovy kanceláře, do hotelu, do obchodu. Čau, to jsem ti chtěl říct. Zrovna mi došla zásilka dynamitu. Jedna nálož za $250. Nechtěl bys ho? Tak, plácneme si? To ne, protože já mám teďka 200 u sebe. No dobře, no, tak mi dej vědět, až se rozhodne. Klid, já si půjdu vybrat, do banky si vybrat a... Kam teď? Do banky? Vítejte v bance. Jmenuje si co? Co si račte psát? Zjistit stav účtu. Vyzvednout peníze? Máte $320 na účtu. Kolik si chcete vyzvednout? Nula. Všechno? Asi jo. Dobře, zde je vaše $320. Nyní máte $0 na účtu. A máte ještě $520 v hotovosti. Co to bude dál? Zjistit stav účtu. Uf, opustit bank. Teďka by se mi nehodilo no, tady, kdyby se tu motali lupiče. Ale jako... Kam teď? Ono, co by do se banky, stalo, že jo? Do salonu, do maršálovy kanceláře, do hotelu, do obchodu. Čau, to jsem ti chtěl říct. Zrovna mi došla zásilka dynamitu. Jedna nálož za $250. Nechtěl bys ho? Tak, plácneme si? Jo, jo. Prosím, stačí zapálit šňůry a běžet jako... O, dobrý den, slečno Loreto. Haha, to je prasáček. Schnila $60. Budeš se divit, ale ne. Jo, tak proto ten smrad se teďka zvětšil. Kam teď? Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře? Tak uvidíme, jestli se nám poštěstí s dynamitem prorazit cestu. Dynamite! Teď ještě zlodějství. Pořád se běhá po svobodě. Potřebujeme ho chytit. Za $400. Tobě speciálně. Jestli to ruka. Jo. Jdeš do jo. Toho? Jo. Jo jo.
Ne, mě to nejde. Jel jsi na svém koníčkovi. Jo. Už. Do. Tak, dáme tady dynamit. Zapálíme šňůry. Zdrej! To bylo o fos. Ale průchod je volnej. Pozor, přepadení! Lupiče! Bez tak to tam nastražil ten Steve. Vidím? Ty kráso! Ježiš, si děláš srandu. Kámo, právě navíc... tě střelili. Do pupku. Navíc. Co to je? A navíc to mám za zbraň? Moment, já si zajdu na střelnici si ho vyzkoušet. Tak nic. A hlavně... Se já jsem si vyzvedla moc prachu a... Ne. No, tak, ale přijdeš, budeš mít dost odvahy. Musí se tam řešit rychle. Kam teď? Na trénink střílení? Vítej u terče 1800 připravit. No, slyšíte, co to mám za jako za divný děl? To je fakt divný. To je ale divný děl? Smrdíš, zkusíš to znovu. Ne. Kam teď? No já nebudu spoilovat, tenhle zvuk se tam má jako v určitý chvíli za určitých okolností jako ozývat, ale... Teďka teda rozhodně ne, co to je za chybu? Do banky, do salonu, do manšálovy kanceláře. Já to zkusím ještě jednou. Hey there. Výborně, jdeš do to? Jo. Vyjel jsi na svém koníčkovi. Pozor, přepadení, lupiči! Vole. Ne! Mi ujela šipka. Hele. Kámo, právě tě střelili. Přátelé, já si nějak nemůžu zvyknout na tu zvukově na tu zbraň. Ale hlavně, tenhle let's play už začíná být docela dlouhý. Takže, i tak. Takže já se s váma prozatím loučím. A zloděje Steva, který je teda pěkně neporazitelný, ty jeho chlapy jsou pěkně agresivní. Nebo teďka já už jsem se ani nesoustředila, jo. Jsem byla už taková mimo trochu. Takže... jeho... si vememe na paškál až později. Tak nic. Chce se teda ještě jednou? Ne. No, tak ale přijď, až budeš mít dost odvahy. Musí se tam řešit rychle. To vím taky. Teď ještě dostanu další tyhle nálož od hoteliérky. Já jsem takovej chudák prostě. Do banky, do salonu, do maršálovy kanceláře, do hotelu. Já budu najmout pokoj a vyspinkat se. Nazdárek, vítej v našem luxusním hotelu. Chtěl bys u nás dneska přespat? Jo. Tak tady nahoru po schodech a hezky se vyspinkej. Jo, hlavně tam za mnou nelez, prosím. Díky za návštěvu. Těším se na brzkou shledanou. Já taky. Babislav 2004. Všechna pláva vyvázená.
A já se s váma také loučím. A mějte se krásně.